Posloucháte mě? Pojďte sem všichni! Tak jo, já viděl monstrum! Přiletělo ke mně z oblohy. Znělo to asi takhle. Nechybej! A pak bum! A potom mě to nabralo a já... A pak jsem ho uviděl. Mystické stvoření, o kterém jsem dosud slyšel jen v legendách. To jsou malý nožičky. Pro pána, to je pětinožka. Ne, vrať se. Neviděl jsi ho? Jo, viděl. Ne. Viděl? Ne. Viděl? Neexistuje. Odvolej tu směšnou smyšlenku a řekni pravdu. Já vám říkám pravdu. Věříme ti. Michi. Vítej u nás v PEH. To je pidinožky, existují hlupáci. Shromažďujeme důkazy o existenci pidinožek. Pohleď, svitek neviditelné moudrosti. Představ si, jak úžasné věci jsou tam uloženy. To nic nedokazuje. Ale já jsem ho viděl a přinesu důkaz. Počkej. A je pryč. Jo, vejš. No já se picnu! To je on. No. Měl bych se představit. Já jsem... Podívejme, jsi rozkošný. Pidinožko? Oh, má to takhle vypadávat?